Je to zvláštní, ale přijde mi, že ten letošní přelom roku by měl být ve znamení tichého přeplutí z břehu na břeh. Přičemž začátek týdne zvýrazňuje touhu počítat, přepočítávat, bilancovat, splácet dluhy a tak vůbec si dělat hodně pořádek v životě. Vítám vás u prvního horoskopu pro rok 2020. Touha po čistém štítu je tu motivována vidinou svěžího nadechnutí nebo konkrétních plánů do příštího roku, které sice ještě asi budou muset zrát a uzrávat a vyvíjet se, ale tak nějak už máme jasno. Víme, za čím jít a je třeba oduklízet nepořádek, který by ještě mohl v té cestě bránit. A to sebou může vzít jedinou dramatickou situaci tohoto týdne, nečekaná řešení. Sami se můžeme náhle od něčeho dramaticky odseknout, od něčeho, co vám bralo energii nebo nebylo na správném místě, najednou to uvidíme. Leckde, to mohou být i spálené mosty. Ale zdá se, že ty mosty jsou už delší dobu opuštěné, nefunkční, takže jejich ztráty si možná nikdo jiný ani nevšimne. Nebo po nich chodí zloději. Prolup, takže těmito rozhodnutími vlastně prospějete sobě, okolí, no a vlastně i těm zlodějům. Čas, kdy ten nadhled a ostrost vidění našeho života je větší než kdy jindy. Je to čas ideální pro bilancování. A co vám v tento čas přijde rozumné nebo nutné, to si snad někam zapište, protože to je opravdu váš osobní návod na úspěch v příštím roce. Hlavně pak zase do života to škodlivé a nevyvážené třeba pod vlivem emocí nepouštět. Proto je lepší to mít někde na papíře, protože nyní, na konci roku 2019, jsme viděli realitu jaksi reálně. Dobrý návod, nebo nějaká taková ta životní mantra, životní afirmace, životní krédo, které vás teď napadne, vaše vlastní, tak si ho držte. Do nového roku vstupujeme už více v klidu, více sami, více usebraní, s otázkami v hlavě, kam se vydat, odkud a kam, a s naznačenými odpověďmi. Někdo se bude v tento čas trošku odlučovat třeba od druhých, nebo bude mít vyšší potřebu být sám a hledat a prohrabovat se sám v sobě, nebo nasávat informace zvenčí. Někdo s touto energií najde to světlo, které hledal, ty odpovědi, které hledal, a s dalšími dny se vydá už konečně na cestu. Třeba i na tu, pro kterou se rázně rozhodl začátkem týdne a kterou prostě jenom musel promyslet, nebo se tam muselo něco udát, aby to bylo možné. Řekněme, že některá novoroční předsevzetí mohou být vykonána letos velmi rychle, ač často to mohou být procesy niterné a pro okolí nepříliš viditelné vnitřní proměny. Také to může být o tom, že důsledky našich rozhodnutí z kraje týdne se budou v další části týdne realizovat a zhmotňovat a budeme jim muset dát energii, budeme si jim muset postavit, říct jim, jo, tohle chci. Takže malé varování, snad jenom si dejme pozor na to, co děláme, co rozmýšlíme, co k sobě přitahujeme, protože pro co se rozhodujeme z kraje týdne, protože aby to bylo skutečně to, čemu jsme ochotni se postavit tváří v tvář už v prvních lednových dnech. Takhle rychle to tady bude probíhat. Druhá půlka týdne nesmírně přeje plánování a vyhledávání kontaktů nebo hledání situací, které vám mohou splnit sny. Ožívat mohou dokonce už plány na léto. Plány spojené s radostí, nebo s dětmi, nebo s vyřešením nějakých situací. S tím prohlédnutím, které tam na přelomu roku mohlo přijít. Právě v těchto oblastech může být náhle jasno a uvolněná cesta i po delším tápání. Takže hurá a směle do nového roku.